koniecem to nebudu zkoušet. Já to budu držet, jo? Tak jdem házet balonky. Nedávejte to. Tak, a musíš si trošit do círky. Skoro. Veď si blíž asi víc. Kačinko, zkusila jsi švindlovat, ale přesto ti to nevyšlo. Hezky. Pojď, ne? To tam nesmíš proházovat. Musíš trefit. No vidíš, tak to teď jde. Ty jsi natáčel video, ne? Nebo co? Ježišmarja. Haja. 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 Tak to pravá kde tak hezky otaňovala, ty to pokouhává, hošičku. No, na poprvý. To dovede málo kdo. Tak a tady. Uj, a udělej hop balonkem do džíry. Vedle. To nevadí, jo. Jste po jedno. Pojď tam. Skoro. A, nemaj další. Dobrý. Hoď to tam. No, tak ne, dej to tam. Znáš trochu, se bych ukryt. Dej to prosím. Dobrý, prosím, nic ještě. Dobrý. Jdu se na stranu natáčet. Víra.
šel Alibaba. Tak rychle vylez na strom, čekal, co se bude dít. Alibaba. To, co uviděl, tomu ani nechtěl uvěřit. Alibaba. Skřišnělo právě tu na 40 banditů. Poklady zavřené ve skále tajemné. Sezam, sezam, skálu otevři, prý stačí vyslovit jen slůvko sezam. Sezam, sezam, skálu otevři, to sezame je slůvko celkem neznámé. Sezam, sezam, skálu otevři, pan Ali tam vás z pokladů tvých mohl šťastně žít. Znát mi to místo, kde ta skála asi může být, tak všichni bychom šli, proč nejít.